Zdravím vás, moji milí diváci, já jsem MDN a vítám vás u mého nového videa. Také máte rádi švestky? Ale já měl na mysli tyhle ty výborný, pravý český švestky. No a jelikož mám neskutečnou chuť na kynutej švestkový koláč s mákem a dozlatova pečenou drobenkou, tak si ho v dnešním videu společně připravíme. Na tento můj vynikající kynutý švestkový koláč budete potřebovat tyto suroviny. 250 ml vlažného mléka, 250 g polohrubé mouky, 200 g hrubé mouky, 250 g hladké mouky, zhruba 1,5 kg švestek, 1 vanilkový cukr, 350 g cukru krupice, 100 g mletého máku, 150 g tuku na pečení, já tady mám heru, 150 g másla, 1 droždí a 2 vajíčka. Tak kastrůlku si rozpustíme 150 g tuku na pečení. Tak do mísy si prosiju 250 g hladké mouky, tak 250 g polohrubé mouky, tak do mouky si udělám takový důlek, do kterého si nadrobím zhruba 35 g droždí, tak na droždí přidám trošičku cukru, no a droždí zaliju takhle vlažným mlékem. Teďka nechám zajít kvásek. No a teďka máme chviličku čas, tak si můžeme vzít máslo a připravíme si zatím drobenku. Přidám zhruba 250 g cukru, 200 g hrubé mouky. No a teď si to všechno takhle promícháme. Určitě vám doporučuji, abyste si to máslo nechali chviličku z lednice venku, aby vám to šlo pak dobře takhle promíchat. Já miluji užírat drobenku. Teďka se jdeme podívat, jak je na tom náš kvásek. Super! Se hezky vyběhnul, přidáme si trošičku cukru, tady vanilkový cukr, tak do hrníčku si přidáme vajíčka. Tak vajíčka si takhle pěkně rozprdláme, takhle si tam zhruba třetinu naléme, trošičku si necháme takhle v hrníčku a tím zbytkem si potřeme před pečením okraje těsta. Tak těsto by mělo být takhle krásně vláčné, nelepivé, tak nyní si ho dáme na 3/4 hodiny někam na teplé místo vykynout. No a mezi tím, co nám kyne těsto, tak si můžeme naše švestky zbavit pecek. Tak teďka si vezmeme pečící plech, pečící papír, kousek papíru si utrhneme, tak papír zmucháme. Teď ho zase narovnáme. Takhle si s ním vystrleme plech. Tak těsto nám úplně exkluzivně vyběhlo. To nádhera. Perfektně voní. Tak teďka si ho takhle vyklopíme na plech. Tak těsto si takhle rozprostřeme po plechu. Si vytvoříme okraj koláče kolem dokola. Teďka si můžeme vzít švestky a budeme je opatrně vtlačovat do koláče. Já švestkama nebudu šetřit, protože jich mám dost. Tady zaplním místa, které prosvítají v koláči. Teďka koláč zasypu klemákem,
posypem cukrem. Tak a povrch koláče posypeme takovou drobenkou. Tak, teď si vezmeme zbytek toho vajíčka. A potřeme si takhle kraje koláče. No a koláč máme připravený. A řekněte mi, nevypadá fantasticky už teď? Já mám rád, když je na koláči opravdu silná vrstva těch švestek nebo borůvek. Prostě, když je tam toho hodně. Tak troubu mám předehřátou na 200 stupňů. Koláč tam nyní šoupneme a budeme ho péct zhruba 35 až 40 minut. Tak přátelé, exkluzivní švestkový koláč máme hotový. Nyní ho necháme vychladnout. Přátelé, náš švestkový koláč s drobenkou máme hotový a jdeme ho ochutnat. Myslím, že vypadá naprosto fantasticky. Wow, úplně nádherně voní. Fantazie. Fantastická kombinace těch chutí. Je tam hodně švestek a toho máku a ty drobenky. Prostě pecka. Přátelé, určitě si tento můj recept na kynutý švestkový koláč s mákem a s drobenkou vyzkoušejte přímo podle mého receptu a napište mi, jak vám chutnalo. Pokud se vám dnešní mé video líbilo, tak dolů můžete hodit nějaký ten koment. Jinak vám děkuju za vaše lajky, sdílení anebo odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole odebírat, tak se zdarma přihlásíte k odběru mého kanálu. A pokaždé, když já vydám takhle exkluzivní recept nebo nějaké jiné video, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Já vám děkuju za vaši pozornost. Těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se fajn. Já bych nezapomněl, podívejte se také na moje další videa a sledujte mě na sociálních sítích.